Píše se rok 1945 a konec války se už nezadržitelně blíží. Touto dobou v malém městě Říčany pobývá 13-letý chlapec Oldřich Schreiber. Jeho maminku odvedli do koncentračního tábora v Terezíně, otce a staršího bratra do pracovních táborů v Polsku a Německu. Je tedy ve městě úplně sám. Já jsem v té době byl zrovna na náměstí, když začali střílet lidi, my jsme nevěděli, kam jít skočit. Co jsme tam byli takhle, že tam lidi nechodili. To bylo všechno prázdné, Říčany byli prázdní. To chodili akorát tyhle ty revoluční gardy nebo něco takového. A mě tam prostě v ulici, tam jeden kamarád říká, jeho tatínek byl u té revoluční gardy někde, tam říká, pojď pomoct, my potřebujeme, oni tam potřebují takový ty, co vždycky někam něco odnesou. Tak jsem tam s ním šel, že jo, protože jsem měl rád, že to je proti Němcům. A tak jsem tam prostě u těch Němců, teda také v té revoluční gardě, že jsme něco odnesli, vím, že k některým lidem jsem šel, že jsem dnes nějaký dopis na nádraží, a já už ještě nevím, kam měl něco, jsem takový nějaký z kartánu. Takže jsem věděl, kde co je, takže tady ta střelba, když tam byla, tak to se to rozprskávalo nad městem, já nevěděl, co to je, já to nikdy neviděl. Že? Ke konci války tatínek pana Schreibera z pracovního tábora utekl. Němcům předložil propustku, aby mohl dojít pro dřevo, na základě které byl propuštěn mimo chráněnou zónu tábora. Z té potom nepozorovaně zmizel a dostal se až domů. Na samotném konci války vypukly v Říčanech nepokoje. Revoluční gardy začaly sabotovat činnost německé armády, blokovali kolejnice a rozpoutávali ozbrojené konflikty. Nebo jsem se dozvěděl, že se celá rodina oběsila na jednom provazu, tak jsem se tam šel podívat, že ty chlapi mě vyhnali. Když se pan Schreiber během povstání pohyboval v ulicích Říčan, oslovili ho odbojáři. Jeli za město sbírat zbraně, které po sobě zanechávali ustupující Němci a potřebovali výpomoc. Já jsem teda s nima jel, k tomu zbytovu dám. On zajel do polí, protože to auto by mu sebrali ty vojáci, protože měl benzín, že jo, oni měli benzín, tak byl v tom polí. A já jsem prostě ty pušky, že jo, já v samopalech nic nevím, to jsem někdy v ruce tam neměl. Tak ty pušky jsem sbíral a zbraně, tak ty náboje do kapci, a chodil jsem k tomu auto a házel jsem to tam na ten nákladňák a tohle. Pak jsem mu tam taky přinesl pancéřovou pěst, on říká, koukej to vyhodit, co to je, to já neznám, my to neznali. Tak jsme tam křekem to hodil na to pole a tak jsem to tam vozil. Po německé kapitulaci do Říčan dorazila Rudá armáda. Vojáci se zabydlovali u civilistů v domácnostech a dům pana Schreibera nebyl výjimkou. Spolu s ruskými vojáky ale do domu Schreiberových dorazila i zbídačená a vyhladověná maminka. První jeli tanky a pak jeli vojsko s vozama. To byli vlastně selský kluci a ty byli vlastně na odpis, oni je chtěli obětovat, i ti Rusové, oni zacházeli s lidma, celkem se svojima, hrozně tady zacházeli. A tyhle ty lidi tam bere a já už jsem tam s nima byl a jenom vím, že když přišla máma, tak jak jsem prostě ji objímal a když jsem ji vzal nahoru, řekl jsem to těm Rusům, tak oni furt dávali jídlo, dali pokoj, aby si bydlela v pokoji, to si jaký pamatuju. A furt říkají, kušaj babuško, takže to mi tak zůstalo. Kušaj babuško, že se starali, že tyhle ty Rusy takový starý uvojí, no, to byli, tady byste viděli to, to bylo vojsku. Tak. Pod rouškou slavného vítězství nad nacismem začali říčanští obyvatelé svážet německé rodiny na hřiště pod náměstím. Šikana páchaná na Němcích, kteří často ani nebyli vojáci, postupně gradovala. Byli Němci, kteří se sbírali, byli tam rodiny a to tam všecko bylo. Tam to chodili hlídat. Pak tam odtaď vzali některý tyhle vojáky a vím, že čepicema zametali náměstí. To si taky pamatuju, že jsem šel a vidím, že tam takhle musí jeden vedle druhý a zametají čepicema náměstí. Chuť po pomstě byla všudy přítomná.
Svědkem podobného nenávistného činu byl i sám pan Schreiber. Pod náměstím zapadnul do škarpy povoz, ve kterém měli dva Němci. Kolem jdoucí Češi v zápalu hněvu a nenávisti okamžitě ke dvojici přispěchali. Oni je popadli a táhli je. A otáhli je na tu porážku. A tam se říkalo na porážce, tam se zabili zvířata. A tam prostě tyhle ty dva zatáhli, zavřeli vrata. No ale my krzty vrata udělali, koukali a oni je tam zastřelili. To byl asi 15-letý kluk a starý chlap. Já jenom viděl, jak ten kluk chytil toho chlapa, když ho střelili za ruku. A od té doby jsem nenáviděl vůjdu. To já mám, kap, proč zastřelili toho kluka?